Čau lidi, vítám vás u dalšího videa, mé jméno je Daniel Červený a vítám vás u mého dalšího videa. Dneska to bude naše další díl z naší série, společné série Pixel Gun. Já bych, nevím co k tomu dodat, můžeme jít na to. Jinak, chtěl bych se vám omluvit, že strašně dlouhou dobu nevyšlo video, bylo to kvůli tomu, že hodně šetřil. Ale konečně už je video a jo, jen tak pro info, mám jinak level 18, to jsem dostal od kámoše, který mi dělal adventure a Mory. Ne. No chvíli, kde to bude. Neřešte tohle nové video z Marvexového kanálu. Jinak určitě se na něj podívejte. Tak dobrý youtuber. Wow! Trochu už mi spadl. Můžete mi vyzvat? Jo, dobrý. Už jsem to vyřešil. Jinak, asi nevíte, ale koupil jsem si za 120 dia tohleto. Myslím, že jsem ještě to neukázal v minulém videu a tohle dostal jsem Electroblast Rifle za tohle jsem dostal v Lucky Chest, takže dostal jsem 25 spojinu, abych si koupil tady tu zbraň a asi půjdeme do Lucky Chest. Lucky Chest, halo, konečně. Tak jdeme otevřít. Omle maglo. Budeme jich málo. Ano, máme jich málo. Jako vždycky. A já nevím, co bych teďka dělal. Nemám na nic. To je dost. My nemáme teďka na nic. Máme na nic, ale to je jenom na tohle. Já bych si mohl 8. Pánové, to si koupíme. Nevím, jestli to ještě stihneme v tomhle videu, ale asi ne. Tak, co myslíte, že si dáme? Arénu nebo kampaň? Já bych si dal arénu. Štát. To si dávejte pozor. Ne. Jako v pohodě, jo. Jako v pohodě. Okay. Premium, jo. OK. Bude to menší střih.
Čau, už jsem zpátky, už jsme tady, než se mi to načetlo. Napište mi do komentářů, jakou bych si měl dát mapu. Mám si dát Deadly Arena? Nebo moment, tak to moment. 120. Neke. To dává tak hodně. Proč vydáme, takže to bude 27. Plus 30, kámo, 100. To je mazu. 30. Kámo, to bude šumět, když to budu mít. Tady mám úplně všechno. No tak já si dám asi zřejmě. Vydáme asi Sniper Plus. Doufám, že jsem dobře slyšet. Jestli bych nebyl, tak mě prosím vás omluvte. Jinak jsem tady sám, teď jsem zrovna dodělal domáča, teda trest. Takže, no tak jdeme na to, kolik to bude trvat. Jo, bude trvat nějakých 12 minut. To už se přehnalo. Tak jdeme to. Co? No. Cože? Tak počkejte, to se mi trochu laguje. Ne! Yes, dobře. Takhle jsme chvíli prohráli. To je velice nepříjemné. Jasně. Takový duelový jo, kamaráde, to si přehrál. Au. Mám dvě zlaté. Minus 35, jo. Hej kámo, jak mě zabil. Děláš si, OK.
se srovnali. No jasně, že prohráváme 17. Jasně, ale jak to? To mi to nejde vysvětlit. Tak to by asi bylo pro to video všechno, loučí se mi Daniel a čau.